Co? Když nemluv vůbec, flex 115 zlote. AAAAAAA! Pomoc! Pomoc! Další, buď zvene, za tebou. Ne, no, na jedno. Ty f***o ne. Zvenej, zvenej. To nebudu zvedat, ty f***o. Jo, já ti řeknu, kdyby něco. Retra neposlouchej. AAAAAA! Pomoc! Já ti řeknu, kdyby něco, hledej. To nezajímá. Za záda, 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 záda. Počkej, záda. Tady dalších pět lidí. No, nemůžu. Krek! OK, 30 životů, jestli chcípnu, tak lívu, jo. 24. A, 180, dead! Au, já jsem dead zase, to mrdá. Aha, už to je. Nahy, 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 20. Kámo, vy nejste, oh, na, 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 na. Kill check. Na, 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 na. Kill check. Kill check. Aha. Má jedno. Je, čedí do p***y. Má jedno white, má full white. Píčo, jak ten dostal. Už to vůbec hraju do p***y. Uklidni se, Retro. Hlavní je mentalita. To si vždy pamatuju. A ježiš, jak mi bylo dobře bez toho. Ty nejsi špatnej. Jenom oni jsou na lepší úrovni už. Se to změnilo. Prosím, lignol. Hrozná nuda. Jo, vypínám no, Fortnite, uninstall, nazdar. Uninstall. Jdeš na zaklínače? Tak nám tedy jo, zaklínače. Halo, neuraží zaklínače, nejlepší drak. Cyberpunk. Já znovu urážím zaklínače. Cože? Já znovu urážím. Jo. A jak? Nevím, co je mi do toho. Spadli. Retra, mě je zbrnul do stola. Chudák. Papu, běga na oknu. Nezájem. Jako sniper se neučíš, no? Můžu. Neučíš. Můžu. Tady je sniperka, ty j***e. Mě přitáhnou. Symbiot. Kam mám hlad, kde je to jídlo, p***? Kde bych se mohl najíst. Mám, jak mi něco udělal. Vyšel nový film Schumacher, to budeme koukat dneska s Violetem, formule to je naše. Není se Schumacher, ten lyžař, ty k***e. Ne, není to. Na těch lyžích, vole. Co jsi řekl? Však se rozvíval na těch lyžích, ty k***e. Kamo, nejsme v zóně! Počkej, jsou lahvičky. Já si můžu vzít ty lahvičky. Ne, já ji ne... Martin, stop. Jsem to se dvěmal, ty k***a. Napiš za chatu. To meleš. To byl bank? To byl bank? Face banks? Face banks? Deniska Fene umřela, chudák. Rip, arde to lobby. Man of Blank? Mount. A proč Violet není na TS-ku? Violet, pojď, přijď za náma. Symbiot! Běž do zóny. Já tě doženu. Tam jsou týpci, ale. No tady jsou týpci už. Tak vy, počkej, já musím říct, že Symbiot, ten nám no, vyhraje fight. Já jdu solo. Tak já to klačnu. Jo, ty určitě. Co jsi řekne? Tak jde taky na TS-ko, Violeta. Ty p***o, já mu to nemůžu replace, no. Už mám symbiot. No. Extra. Tak jsme mohli pomoct. No, hořím. Tak se uházvala. Můžeš jít jako letím, letím. No. Tak to chvilku trvá, vole. No. Nech se přepravit. Už letím, tak ještě dělal. Nedali ani hit. Kámo, to řekni. Tady jsem už tady už střílím první. Bum první. Minu, je, kreklej, kreklej jeden. Přitahu si ho! Ne, ty jsi mě podkopal, ty chudáku. Proč ho to nepřitáhlo?
Já ho mohl zabít a ty jsi mě potřeboval prostě. Buzman, to by, Vorty, Buzman dal dohromady 33 damage tady v tom fightu. To je buz. Hej, klidu. Kámo, dobrý damage dávám, no. Ne, zase. Co máš? Tak vy... Žiju, bohá, hraj něco. No, kde je? Já přitáhnu. Dej šel, kýpeček. Kde je? Označ ho. Pirto. Nevím. Kámo, Vorty, ty to trolíš. Tam můžeš držet, já nevím kde je prostě. Když mě tady přitáhneš jak tak jak mám asi nevím kde. Nevím. Najdi ho! Tak přitáhneš to. Jo, mám ho! Ty jsi slabý. Kámo, Vorty, jestli ho nezabiješ. Kámo, Vorty, zabij ho, hlavně ani ne... Ne, nezabiju. Vorty! Oni za... Vorty, dělej! Vorty, jak healuješ? Kámo, nezabiju. Kámo, má 42, má 42. No to asi nevím, já mu dám pickaxe. Dělej, zona. Budme, už stejně nestíháš. Zona, tam je netrvaná zona. Ne. Kde je ta zóna? No to jsme dát. Tak utíkej, ne, z toho už nestíháš Bustvenda. Dobrý, to si zvládáme, tam jsou tři metky teď. To zvládáme. Ty jsi vychcanej, pojďme od toho symbionta na záda. Dobrý, čo? To nějak chcípne. To je on poletí. Tady byl bandáže, kam jsme zli? Máš harpunu? Já fakt nemám. Tam jsou bandáže, můžeš říct. Nemáš to? Jak se to jmenuje? Tam jsou bandáže. Já nechci bandáže. Tu p***ně na lítání. Má. Ale pet. Vem bandáže. Má medkit. Má pet. Já si má beru med... Ne, má nemám pet. Má medkit, proto ne. A proč jsem vzal ty bandáže? Má medkity. Ty máš ty k***. Jo. Čau, letím. Já jdu sám. On má pet, alebo ty? Tak co do p***? No. Nemám, držu budu co poslouchat. Koukám na stream, vidím to. A se kouknu taky. Nastup, symbionta. Však jsou rychlejší než ty? Jo, hrozně. Ale jedu, kamo. Pane bože, za co? Kdybyste běželi, tak tam budete dřív. Jo, určitě. Ne, drž. A co já? Ty jsi m***a. Proč to tříš? Já to pustit, halo. Běž dozadu. Tam vzadu. Já to musím zvládnout. Ty jsi m***a. Oni nás nepušel, oni šli do zombíku. Ještě taky. To tam je v těch zombíkách. Zombíci. Zbraně. Pustí. Tam já tam naběhnu. Tam se nedá stavit, pojď dovnitř, vole. A tam, no to je počkej. Svině, tam je venku. Počkej, ticho. A tam nelítám. Já tam nakouknu jenom. Ani tam nekouknu. Koukni jak cítme. Pryč. Oni si tě přitáhnou do... Tak se přitáhni ven. Jdou po nás. Letí na mě. V toho kruhu. Mám ho u sebe. Net. Ne. Ty p***, to je extrém, jak je to pryč tím p***. Dead. Na zemi jich tady. Jako za***, jsem dva, no. No, já tři. To chová ho ani nehitli. Já si beru toho čárčku, je to dobrý? Řekl mi toho symbionta. Jo, nice. Tady fajtí. Přitahu! Ne, what? Já se nemůžu dostat nahoru. Co děláš ty vás žerala? Však vyjde až zítra, vole, neblázni. No. To nemůžu chodit. Ne? Kámo, uhni, Vorty! Ty gríbaš. Budem nepomáhat na streamu 300 lidí a podívej se na tvůj chat. Drž prostě hubu, počkej. Čiš to tak, to nevíte.
Já mám čárku. Kámo, ještě jednou mi breč tady. Zabil jsem 10 lidí, ten nula. Pedal to je kecám, pedal to je. Pojď zpátky, zbírat. Jdi mě zvednout. Jsem kartu a odlet. Jsem kartu. Ty se jí. Ticho! Pojď sem. Tohle, že chcípneš na něj. Ne, no, nabitý skar. To co je za Kamo! Na. To je p***a. Kam šel? Super. Ja. Kde je? To je vtip, ta hra p***a. Je! Petro, no? Tak se máme. Podívej, jak hraje ten p***, malý. Hrozně na p***. Oh! Jak s tom rouskám? To je můj item. Kolikže? Halo, kolute. 12 lidí. Ty píš, já jsem odsám brekula. Jecám, 6. Jseš tady někde? Leď pro kartu, jinak končíš. Po tobě střílel teďka týpek, halo? Já vím, ale mě zajímá, jestli je někdo tady. Leď pro kartu. A proč nejdeš na toho, co po tobě střílel? Letím šacha. Koukej na tohle. To co má za skin? Jestli tě zabije, tak jsi nejhorší. Kamo! Tak ty už to nehraj. Dobrý, čilu. Výhlu. Přitáhnu se ho skrz děčům. Ty tryhardíš hrozně. Prosím, ať je tady, prosím. Ne. Nebyl tam. Doma. Co to je, p***o? Cheatuj si, no. Ty hrozně tladíš. To je tak cringe, ale no, nikdo. A naky. Co děláš, nebo stavě tady. Já nevidím. Co to je za edity? Co? Mám na zlata! Game of... Game of...